Palác Eset, moderní multifunkční budova na jednom z nejatraktivnějších míst v Ostravě. Palác Eset je ozdobou městské části Poruba. Urbanistické řešení a architektura tohoto městského obvodu jsou odrazem doby, ve které vznikaly. Byl vystavěn ve stylu socialistického realismu, který kladl důraz zejména na symetrii a dekorativnost. Vyznačoval se vysokými domy, oblouky a monumentalitou hlavní třídy. Do tohoto prostoru je palác Eset zasazen tak, aby nerušil její ráz, ale naopak vynikl a na první pohled zaujal. Budova, která v době svého vzniku sloužila jako dům potravin, se díky právě dokončené rozsáhlé rekonstrukci změnila k nepoznání a nikdo by v ní nehledal původní šedivý a neudržovaný objekt s nevzhlednými výklady, kterým donedávna byl. Bývalý dům potravin byl postaven na konci 70. let minulého století. A jak už název napovídá, jednalo se o občanskou vybavenost, ve které byly umístěny prodejny potravin a restaurace s barem. Bylo zpracováno několik variant rekonstrukce objektu, mezi nimiž byla i totální demolice, anebo přestavba na bytový dům, který by se výškově dorovnal okolní zástavbě. Samotná historie modernizace objektu bývalého domu potravin na hlavní třídě v Porubě začala někdy kolem roku 2006 a tehdy byla jiná, úplně jiná ekonomická situace, která umožňovala postavit zde bytový dům. Během dvou let byla zpracována řada návrhů na rekonstrukci a modernizaci, a to jak stávajících komerčních prostor, tak formou nástavby nových bytů, a to klasických i mezonetových. Tyto plány však ovlivnila nastupující ekonomická krize, která zasáhla trh s nemovitostmi, zvláště pak s byty. Nakonec se investor rozhodl zachovat stávající hmotové řešení, včetně podlažnosti objektu. Zadání bylo takové, že první nadzemní podlaží budou komerční prostory na pronajímání, nějaký obchod pravděpodobně, a druhé nadzemní podlaží, že budou lékařské ordinace, takový lékařský klaster se říká, kde bude sdruženo více lékařů a i pro pacienta bude jednoduché přicházet od praktického lékaře ke specialistovi. No a třetí nadzemní podlaží, ve kterém se momentálně nacházíme, zůstalo nám jako investorovi, jako kanceláře. Architektonický návrh současného vzhledu budovy vznikl kolem roku 2010 a vzešel z architektonické dílny manželů Petra a Petry Švančarových. Investor až na pár drobností do návrhu nikterak nezasahoval. V tomto směru měl architekt naší téměř plnou důvěru. Ten návrh, se kterým pan inženýr architekt Švančara přišel, se nám velice líbil a ta podoba, kterou navrhl, se od té finální podoby příliš neliší. Rekonstrukce objektu dnešního paláce Eset byla zahájena v září 2011 a byla komplexní. Z původní nevzhledné budovy zbyl pouze železobetonový skelet se schodišti a části venkovního zdiva. Veškeré vnitřní dispozice, včetně všech instalací, jsou nové a je samozřejmostí, že odpovídají všem současným technickým normám a požadavkům. Kompletní rekonstrukcí také prošel obvodový plášť, který je dneska zateplený, je vyměněná střecha, takže objekt je v podstatě novostavba. Stavbu jsme pojali trochu velkoryseji, protože si myslím, že hlavní třída v Porubě je jednou z hlavních ostravských ulic na sídlištích, které má více jak 100 000 obyvatel a stojí za to tady postavit něco výstavního. Důraz jsme kladli na vzhled budovy, takže budova je obložena kvalitní žulou. Průčelí tvoří LED diodová obrazovka, která dle našeho názoru dotváří celou atmosféru té budovy jako takové. Tak si myslíme, že i ta obrazovka je zajímavé místo, které upoutá oko člověka, který prochází podchod nebo byť jenom prochází po hlavní třídě. Palác Eset je rozsáhlý, na délku měří více než 70 metrů a je z obou štítových stran obestavěn bytovými domy. Jeho nosnou konstrukci tvoří železobetonový skelet, který byl ve své době pro tento typ staveb obvyklý.
nepřicházela možnost nějaké radikální změny, takže jsme se zaměřili spíše na použití kvalitních materiálů, jako je prosklená hliníková fasáda a žulový obklad a maximální odlehčení objektu. To znamená, že jsme odbourali horní železobetonové atiky, které ten objekt zbytečně zatěžovaly jak opticky, tak fyzicky. Akciová společnost Yosemite jako generální dodavatel této stavby odpovídala za kvalitu odvedeného díla a bezchybné provedení veškerých prací. Velký důraz byl při modernizaci rovněž kladen na výběr materiálů z hlediska jejich kvality, funkčnosti a dalších technických parametrů. Zajišťovali jsme kompletní práce na této stavbě. Samozřejmě velkou část prací jsme si prováděli vlastními lidmi, ale byly tady specifické práce, které nám zajišťovali naši subdodavatelé. Spolupráce se subdodavateli dopadla dobře, nebyl s nimi problém, vybírali jsme je samozřejmě ve výběrovém řízení a pokud jsme je znali již z dřívějších staveb, tak jsme volili vždycky už osvědčené subdodavatele. Rekonstrukce výtahu byla nezbytností a samozřejmostí, aby byl zajištěn volný bezbariérový přístup do všech pater objektu. Původní elektroinstalace byla nevyhovující, nesplňující současné normy a proto byla nahrazena novou. Stejný postup byl zvolen u rozvodů vody, zároveň byla instalována výkonná vzduchotechnika a vybudovány moderní počítačové a komunikační sítě. Veškeré materiály a různá technická řešení byly vybírány i s ohledem na úsporu energie při zachování maximálního uživatelského komfortu. Velkou změnou prošly i vnitřní prostory. Dispoziční řešení bylo provedeno k spokojenosti nejen investora, ale hlavně budoucích uživatelů a jejich klientů či zákazníků. Co se týká energie, tak celý objekt se zateploval. Samozřejmě se počítal energetický štítek budovy a víceméně dělalo se to tak, aby to bylo co nejméně energeticky náročné pro vytápění a údržbu a samozřejmě provoz. Musíme říct, že jsme prováděli rekonstrukci hotelu Vista, veškerých interiérů, to znamená restaurace, lobby baru, hotelových pokojů, v konferenčního sálu a na ubytovacím komplexu Vitex jsme prováděli na 9 patrech rekonstrukce bytu, byla to generální rekonstrukce bytu. Při rekonstrukci byl kladen důraz jak na celek, tak na jednotlivé detaily. Rekonstrukce i přes svou náročnost trvala pouhých 10 měsíců a byla ukončena v červnu 2012, kdy byly jednotlivé části objektů předány novým uživatelům. Město Ostrava a zejména její městská část Poruba díky této modernizaci získala novou dominantu, která je ozdobou hlavní třídy a jejího přilehlého okolí.